Nejen ženy a děti, ale i seniori mají svůj svátek. 1. října je den seniorů. Akce se jmenuje Kluby klubům a doopravdy už je to tradiční akce, je to v rámci komunitního plánování Hlučínska. 6 klubů seniorů během podzimního odpoledne potěšilo a pobavilo téměř 200 hostů, nejen seniorů. Najdi si zem, kde stopy lidí nevedou. Je tady vlastně 16 klubů, myslím si možná, že i 17, plus je tady domov pod Vinou horou, za co jsem velice ráda. Je tady celkem 170 seniorů. Šel na Muloža. Dneska i Mularsku robí Ukrajinec. Nebo to by se robit jakýsi imigrant. Zpěv, mluvené slovo, country tance, ale i lechtivé vtipy vyvolávaly v sále potlesk a salvy smíchu. Říká, mami, proč ti, čemu ti ty pupky rosnu od krku až na kolena? Některé ty kluby si připravili vystoupení, zpěv, tanec a podobně. Volíme tady také i Miss Seniorku, máme 6 kandidátek vlastně z různých obcí v rámci Hlučina ORP. Letos proběhl již 2. ročník této čistě dámské soutěže. Disciplíny bedlivě sledovala a hodnotila porota. To nádherné vyplnění toho volného času těch seniorů, oni si navzájem předají své zkušenosti, svým způsobem si zablbnou, zasoutěží, protože součástí tohohle je tady samozřejmě i volba Miss Senior. A já moc děkuji všem organizátorům a všem přítomným účinkujícím, že vážili cestu do Hlučína a doufám, že se tady pěkně pobaví a pobavili. Já jsem ráda, že se zúčastní tolik vlastně klubu důchodců ze všech obcí dookola i naše. Moc se těším na připravený program a my vlastně letos budeme taktéž jako předcházející roky volit Miss Seniorku. Já se nemůžu dočkat toho, která z nich to bude. Musím se teda přiznat, že z naší obce tam jsou 2 favoritky a věřím, že teda jedna z nich to bude. A stejně žádné nedělám. Když potřebuju něco upéct, tak poprosím švagrovu, ta upeče roladu. No dobré. Když potřebuju něco ušít, no tak buď si koupím oroženky, anebo tady na tom, a je to. A jiné takové koničky, držím se hesla, co děláš, to dělej rád. To je za prvé. A za druhé, kdo nic nedělá, nic nepokazí. Do kulturního domu přišlo pozdravit a popřát seniorům k jejich svátku mnoho milých hostů. Kytičkou potěšili představitelé města i seniorku z domova pod Vinou horou v Hlučíně, která v tento den oslavila úctyhodných 96 let. My jsme letos na Miss Senior po druhé, loni jsme reprezentovali s paní Vítaskovou, která tuto soutěž vyhrála, ale letos jsme pouze pasivní účastníci a naši seniori se přišli pobavit. Přála bych jim opravdu, ať mají stále takhle dny plné zážitku a samozřejmě nejvíc zdravíčko, to je pro ně nejdůležitější, pro všechny, ale pro ně obzvlášť. Myslím, že se baví krásně, jsou úplně úžasní a myslím, že i my mladší ročníky se od nich můžeme učit. Já když jsem tady dneska přijížděl, tak jsem jednoznačně říkal, konečně se jdu dneska bavit. A plně tom zatím si stojím, protože skutečně vždycky, když přijedu za důchodci, a jestli to jsou Ludgeřovice, Vrablovec, anebo to jsou tady důchodci prakticky z celého Hlučínska a širokého okolí, tak je vidět, že já tím lidem závidím, se přiznám. Závidím i z toho důvodu, že oni se jsou schopni bavit. My jsme z toho nadšení, že doopravdy jako ta zábava tady vůbec nevázne a doopravdy jsem fakt ráda, že seniori se dokážou bavit i ve vyšším věku. Všechny finalistky Miss Seniorka 2015 si zaslouží obdiv, ale zvítězit mohla jen jedna. Na bronzovou příčku nakonec vystoupala paní Anne-Marie Břemková, reprezentující Vrablovec, stříbro si zaslouženě odvezla paní Mirka Dornová z Bělé a titul Miss Seniorka 2015 putoval s paní Vlastou Slípkovou do Bobrovníků. Živila volantem. V tu dobu to bylo takové, no ne úplně, takové samozřejmě, že baba jezdí s autem, ještě nakladním, jo. 23 roku jsem jezdila jako řidič z povolání, líbilo se mi to, držím je to dneska, rada jezdím autem. Já bych moc chtěla poděkovat všem seniorům, že se doopravdy takhle aktivně zapojí. Dále bych chtěla poděkovat Svazku obcí mikroregionu Hlučínska. Přítomní hosté si také mohli prohlédnout 2 vzácné kroniky, zachycující činnost klubu seniorů v Darkovičkách. V
celém sále panovala skvělá nálada a hosté se rozcházeli až ve večerních hodinách. Jak jsme se shodli s ostatními kolegy tady a kolegyněmi starosty, místostarostkou a podobně, my jsme jim vděční, protože oni nás vždycky strhnou k té zábavě taky. Z Hlučína, Radana Doležilová.